Takže já zdravím všechny, tady je Gangaman a vítám vás u mého prvního videa. A toto video nebude z Minecraftu, jako máte samotný Minecraft, ale nebude to z Minecraftu, ale bude to informačka o založení mého kanálu Gangaman, které se tak jmenuje, a bude to informačka, co budu točit a základní informace o kanálu. Takže začal bych tím, co bych chtěl hlavně točit. Takže v první řadě, co je teď velký hit, tak to je ta hra, na které teď jsem, a to je Minecraft. Tudíž to bude hlavní priorita. Prostě plánuju udělat nějaké tutoriály, něco s redstonem, a plánuju udělat normální let's play. Takže to bylo tak hlavní. Dále, co plánuju, tak to je třeba nějaká střílečka, dejme tomu příklad Stalker nebo hra Fallout New Vegas třeba. To by bylo taky nějaký třeba let's play do budoucna, a ještě dál do budoucna bys, jako teď nemám ani tak ponětí, ale jako rozmyslel jsem si, že by to byl třeba nějaké gameplay z nějakých her prostě. No ale hlavní prioritou teď je ten Minecraft, protože to je teď hit, a jak víte, tak prostě spoustu let's playerů teď hlavně točí ten Minecraft, takže ať už to je od Minecraftáka přes Minecraft Box, teď se chtěl říct Ježícha, přes Minecraft Box, My Movies nebo Pedra, Goga a tak dále. Samozřejmě mě asi většinu budete znát. Takže to bych chtěl točit a chtěl bych jako můj vzor takový nejoblíbenější let's player, mezi nejoblíbenější let's playery patří teda jako Pedro a Gogo. To bychom měli tak jako takový ten základ, co budu točit, a něco málo o tom, od nějakých těch let's playerích a jaký jsou moji oblíbení. Co se měli, a potom, co bych tak ještě řekl bych, že jako dneska je 31. prosince, a vlastně tudíž zítra bude nový rok, a přišlo mi to takové tematické, jako založit třeba zrovna, ne, jsem si ho nezaložil na kanál, ale začít třeba jako zrovna natáčet dnešní, jako, že to je takové pěkné, začíná Silvestra, takže takhle bych to asi viděl. A jinak jsem si vědom toho, že mi šumí mikrofon, vím to, ale nemám teď peníze na nový mikrofon, takže nemůžu si teď koupit, takže potřebuji nějaké prostředky, ale teď, jak víte, byly Vánoce, dostal jsem nějakých 1500 korun, takže plánuju si koupit po případě nějaký ten mikrofon, po případě nějaké ty lepší sluchátka, protože se mi teď rozbily. Slyším jenom na jedno jak kdyby ucho, no, na jedno sluchátko, protože kabel jsem pořád přejížděl, ale tak do toho vás mísit vážně nebudu, to se nehodí. Takže takhle si chci koupit lepší vybavení. Jinak počítač to taky není žádná sláva, a taky jsem si toho vědom, ale na to fakt peníze nemám, a jak říkám, zatím funguje a nemám v plánu si kupovat nový, jako nejsou to peníze a ani se mi do toho nechce. Takže to by bylo tak všechno, myslím, do takové informačky o mně, a budu se těšit u dalšího videa, takže zatím čau. No a nyní se můžete podívat na moji takovou zkratku hraní Minecraftu, takže určitě k tomu bude puštěna nějaká hudba, a zatím čau.
Sky. If you feel the groove, move, move, can you feel the beat, the beat, the beat? If you feel the groove, move, move, can you feel the beat, the beat, the beat? If you feel the groove, move, move, can you feel the beat, the beat, the beat? If you feel the groove, move, move, can you feel the beat, the beat, the beat? If you feel the groove, move, move, can you feel the beat, the beat, the beat? If you feel the groove, move, move, can you feel the beat, the beat, the beat? If you feel the groove, move, move, can you feel the beat, the beat, the beat? If you feel the groove, move, move, can you feel the beat, the beat, the beat? If you feel the groove, move, move, can you feel the beat, the beat, the beat? If you feel the groove, move, move, can you feel the beat, the beat, the beat? If you feel the groove, move, move, can you feel the beat, the beat, the beat? If you feel the groove, move, move, can you feel the beat, the beat, the beat? If
the beat.
No a tohle by bylo z Minecraftu všechno a já se s vámi loučím a za chvilku, prostě bude vteřinka, se uvidíme u Counter-Strike 1.6. Zatím čus. Je mi bohužel líto, ale Counter-Strike 1.6 nebude, ale snad se vám toto videjko líbilo a oceňte ho lajkem, odběrem a sdílením. Já se s vámi loučím a čau.